V nevyužitých půdních prostorech městského úřadu byl vybudován sklad nábytku. Nově vzniklé prostory nabízejí téměř 200 metrů čtverečních užitné plochy. K vybudování skladových prostor město přistoupilo jednak z důvodu rozšiřování agend, ale i kvůli uskladnění nábytku využívaného při různých akcích a výstavách. Část půdních prostor zabírá vzduchotechnika sloužící pro zastupitelský sál. Její vybudování započala zhotovitelská firma v roce 2016 a dokončena byla v lednu letošního roku. Kvůli bezpečnosti a požadavkům požárníků jsme museli celou tu jednotku, která je tady nově osazená v půdním prostoru, obepláštit protipožárním sádrokartonem, udělat vlastně přisávací otvory a propojit to i s hlavní technickou místností dole suterénu městského úřadu. Vybudování vzduchotechniky si vyžádalo částku ve výši téměř 2 milionů korun. Na tuto stavbu plynule navázala stavba skladu nábytku. V nově vznikajících prostorech byla zpočátku pouze tepelná izolace na podlaze. Nyní je zde opraveno staré bednění, prostor je opláštěn protipožárním sádrokartonem a zateplen. Další věci, které se musely udělat v rámci požárního zabezpečení, to znamená, přivedla se sem voda, jeden hydrant se zhotovil, museli se namontovat protipožární čidla. Nová je i podlaha pokrytá linem. Kvůli jednodušší manipulaci s nábytkem je zde zhotovena i rampa. Na požadavek vnitřní správy je část prostoru, kde se budou skladovat kancelářské potřeby, oddělena klecovými kojemi. Vybudování skladu nábytku přišlo na částku 2 350 000 korun.